co to tady tak voní? Počkat, to jde z toho koše? To extrémně voní. Že bych ho zkusil olíznout? Mňam, mňam, mňam! Co to děláš, ty hlupáku? To půjde na internet! Mňam! Ne, ty mě natáčíš? Hned to smaž! To nestačí, že mě jako šikanuješ ve škole? Ne, nestačí! Hned to zveřejním! Prosím, ne, hlavně to nedávej na internet, všichni se mi budou smát, udělám cokoliv! Cokoliv říkáš, jo? Tak odteď tě adoptuju, budeš můj syn! Tvůj syn? Co to máš za nápad? To dělat nebudu! Tak jo, už to dávám na internet! Ne, dobře, jsem tvůj syn! Paráda, tak pojď se mnou! Ježiši, to bude strašný! Proč jsme šli jako k tobě domů? No, protože mi táta řekl, že mám posekat trávu! Ale uděláš to ty! Ale když to máš udělat ty! Mám zveřejnit to video! Ne, dobře, ne, já to udělám. A kde je sekačka? Vzadu za barákem, běž si pro ní! Jo, jasně, už pro to běžím. Tady je, super, majte tu motorovou, to bude rychle. To je ňouma, já jsem pro něj schovám překvapení. Tak, jedna a druhá, dám sem dvě mrtvý krysy, fuj. No tak kde jsi s tou sekačkou? Ježiši, už jedu, počkej. Tak já to jdu posekat, tak. Prostě to tady všechno projedu. Tohle je docela lehký, tyjo, čekal jsem, že to bude o dost těžší. Nechápu, proč to dělá takový halo. Tak všechno posekáme a budu to mít. Doufám, že to video pak smaže. A už je to všechno, můžu už jít domů? Ještě tam něco zůstalo. Počkat, co tam jako zůstalo, tak já to uklidím. Fuj, ble, to jsou mrtvý krysy. Mě se úplně motá hlava, mě z toho špatně. Fuj. To jsem tam dal já. Víš co, já už tvůj syn nebudu, na to kašlu. Mám to video. O, tak dobře, co teď? Teď mě musíš odvést do školy. Jak jako odvést, když já nemám řidičák a máte tohle vaše auto? Já ale nemám řidičák, co když nás zastaví Poldové? Tady máš klíče, řiď. O můj bože, to bude takovej trapas. Snad nás nezastaví, tak jede mnou. Já se extrémně bojím. Přidej! Jak jako mám přidat, když se vybouráme? Tak super, zatím nás nikdo nekontroloval. Ne, tam jsou policajti. Hele, já to objedu, jo? Jeď rovně! Když mě zastaví. Jeď rovně! O můj bože, prosím, ať mě nezastavuje, prosím, ať mě nezastavuje. Pane, vystupte si. O můj bože, ano, co je za problém? Pane, kolik vám jako je, dejte mi vaše osobní doklad. Já žádný doklad ještě nemám, jsem dítě. Pane, to si snad děláte srandu. To auto mi tady nechte a odejděte pryč, jinak budu volat vašim rodičům. Jo, tak dobře, děkuji, jste moc milej. Rychle, pojďme do té školy pěšky, ty jsi takovej hlupák. Hele, takhle mi neříkej, jinak to video půjde na internet. Jo, nebudu, promiň. Tak jdeme, rychle, přišli jsme pozdě. Dobrý den, pane učiteli, moc omlouváme. Ježiš, ono už místo jenom tady vepředu. Jsem rád, že jste přišli, hoši. Jdeme si totiž napsat testík. Testík? Jo, já se na to naštěstí učil. Já ne, vyměníme si testy potom, co to dopíšem. Jak jako děláš si srandu, já potřebuji jedničku. Ne. Tak dobře, no. Tak jo, tady máte papíry a napište mi tam všechny Minecraft oréčka. OK, tak jo, jdeme na to. Diamant, zlato, iron, copper, uhlí, emerald, redstone, lapis. Já si myslím, že mám všechno. A ještě netherit. To bude jednička s hvězdičkou. Máš to už? Já to nevzdám prázdný. Navol mi tvůj test. Děláš si srandu? Tak na, tady máš. Tady máš můj. O můj bože. Tak jo, studenti, dejte mi testy, tak, já to hned zkontroluju. Proč jako nevzdal z prázdný, to budu mít na 100% pětku. To jsem chtěl. To je hrozný. Tak rychle jsem to opravil, třído. Nejlepší práci máš ty, hochu. Jako on? Jo, super. A nejhorší má Boucha. Příště se aspoň snaž a napiš tam něco. Pětka. To snad ne, já jsem se ale snažil, no jo, já jsem se vůbec neučil, víte? Boucha, ale buď trošku jako já. Přesně tak. Co si jako děláte srandu, ne? Kež bych mu mohl něco říct. Konečně máme přestávku. Hej, Bouchale, není tam za tebou ta holka, co se ti líbí? Za mnou? Jo, to je ona. O můj bože. Tak jí hned teď řekni, že je ošklivá, že smrdí. To nebudu dělat. Mně se hrozně líbí, když jí tohle řeknu, tak se mnou nikam nepůjde. Myslíš, že když zveřejním to video, že někam půjde? No tak dobře, ahoj. Ahoj, Bouchale. Chtěl bych ti říct, že jsi strašně ošklivá. Prosím? A taky smrdíš. Ty jsi mě skončil, na žádný rande nikdy nepůjdeme, vypadni. Stejně jsem nechtěl, udělal jsem, co jsi chtěl.
Dobrý, pojď se mnou. Co děláme jako tady? Tady bude talentová soutěž a ty mi pomůžeš vyhrát. Fakt? To zní docela dobře, proč ne? Každopádně my jsme až čtvrtí na řadě. Je tady docela dost lidí, jsem docela bez stresu a co vůbec budeme dělat? Uvidíš, ale budeš mě poslouchat na slovo. Tak dobře. Tak jo, dámy a pánové, já vám ukážu můj talent a to je to, že umím jezdit na kole. Koukněte se, jo, prostě umím jezdit tak, umím zatáčet, tak. Co na to říkáte? O, pardon. O můj bože, to je trapas. A jedeme dál. Ne, pardon. Já jsem vás srazil, pane, omlouvám se. Tomu dáme taky jeden bod. Já dávám půl bodu. Jo, jeden. Jo, tolik bodů, snad to vyhraju. Ale ještě jsou tady další tři. Ježiši, to bylo tak trapný, to máme docela velkou šanci vyhrát zatím. Musíme to vyhrát. Jo, jako jo, no. Tak jo, dobrý den, dámy a pánové. Já jsem zpívačka, zaspívám vám krásnou písničku. Jo, skákal pejsek přes ovejsek, přes zelenou louk. Aha, šel za ním mysliveček, péro na klobouk. Olale, pejsku náš, co děláš, že jsi tak vysostal. Ježiši, to je hrozný, ohluchnu, stop, nula bodu. Nula. Jako zatím máme hodně velkou šanci. Jo, vidíš? Takže já jsem úplně ve stresu. Já bych vám chtěla říct, že můj talent je to, že jsem uvařila burger. Porota jsou sice tři, ale oni si to rozdělí, už vám to donesu. Tak, tady máte, ochutnejte. Dobře, já si kousnu. Fuj, nula bodů. To tak hrozně smrdí, nula. Já bych to tady nedal ani svýmu psovi. Minus jeden bod. Co? Paráda, teď jdeme na řadu my. Takže dámy a pánové, já umím proměnit člověka na zvíře. Jo, to umí, cože? Takže, teď dělej psa. Jak mám jako dělat psa? Hafej! To je trapný. Dělej! Haf, jsem pejsek, haf. Tak, vidíte, teď kočka. Mňau. O můj bože, lidi, to je tak trapný, já musím prosím poslouchat na mňau slovo. Mňau. Teď udělej, slepici. Jak dělá slepice, kikiriki. Kikiriki, nějak takhle? Teď udělej, prase! Chro, už to necháme, to je hrozný, tady je strašně moc lidí. Teď udělej rybu! Ryba nedělá zvuk, takže budu potichu. Já si plavu ve vodě. Paráda, stačilo! No, konečně, to bylo fakt skvělý, 10! Desítka, já jsem ani nepoznal, že je to člověk. 10, vyhrál jsi 100 korun! To je jako výhra jenom 100? Jo, vyhrál jsem! To ti ve škole nikdo neuvěří, že jsi vyhrál talentovou soutěž. Ale prosím tě, uvěří, ty to potvrdíš. Každopádně, teď uděláš to, že zmlátíš toho týpka vedle nás. Toho mlátit nebudu, to je můj kámoš, já nikomu mlátit a fakt nebudu. Dělej! Ne, tohle prostě neudělám. A když dej lidi, dejte like. Jako like ať dají, ale já to dělat nebudu prostě. Tak já jdu zveřejnit to video. Tak já jdu zmlátit. Nazdar, kámo. Ne, já ho nebudu mlátit. Nebudu ho prostě mlátit. Odmítám, už tě nebudu poslouchat. Adoptování končí. Já to zveřejním za 3, 2. Ty to nezveřejníš. Padej na zem. Bom, padej ti říkám. Tak, bom. Kde má mobil? Rychle, mám jeho mobil a teď ho rozdupnu. Přišel jsem to video. To máš, jak se ke mně choval, ty šikanátore jeden. Dobře, už to dělat nebudu. A já se od tebe už nenechám znova adoptovat. To byl nejhorší den v mém životě. Kupte si můj boží merch.